Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a tohleto video bude o vytrvalosti, tak jsem zvědavý, jestli vytrváte a vydržíte se na něj dívat až do konce. Na tomto místě jsem natáčel už jedno video, a sice bylo to video o kácení stromu. Tady kousek za mnou stál obrovský akát a já jsem ho tedy okácel. A od té doby uplynuly asi tak 2 měsíce, možná 3, a teď, když se na tom místě projdu, tak zjistím jednu věc, že tady stál ten akát, on měl takhle rozprostřené kořeny kolem dokola, a tady všude kolem, jak byly ty kořeny, tak tam vyrašily desítky akátů. V tuto chvíli už některé ty akáty, já si k němu schválně vlezu, tady vidíte, že tenhle ten akát už má dobré 2 metry, je větší než já. A na tom je velice zajímavá jedna věc, že vlastně já jsem podřízl jeden akát a na jeho místě vyrazilo 10 nebo 20 nebo prostě desítky nových stromků. A já tady na to koukám a říkám si, to je úžasný, jakou ta příroda má sílu a jak je vytrvalá. On ten akát to nevzdal a neřekl si, tak oni mě porazili, já tady přestanu bej. Ne, on z těch kořenů ještě vyrazil znovu. A mně to připadá být teda velice zajímavé, jako taková ukázka vytrvalosti. Pokud třeba znáte příběh Edisona, o kterém se říká, že on vynalezl žárovku, tak on ji nevynalezl, on ji pouze vylepšil. Tak o něm se můžete dočíst, že on udělal několik tisíc pokusů, než se mu podařilo tu žárovku dát do takového stádia, aby byla použitelná a aby ho potom proslavila. A teď si to možná porovnejte s tím, co děláme my lidi. Jako třeba něco zkusíme a ono se nám to na poprvé nepodaří a my si řekneme, to je blbý, tak se to nepovedlo, to je škoda. Jo? A já vám chci teda nabídnout takové zamyšlení nebo takovou úvahu. Pokud se vám něco hned na poprvé nepodaří, vzpomeňte si, buď to na toho Edisona, máme tady jednu kočku zvědavou, buď to si vzpomeňte na toho Edisona, co chceš. Na toho Edisona si vzpomeňte, který teda udělal několik tisíc pokusů, než se mu podařilo udělat žárovku, která už byla použitelná. A nebo nestrkej do toho stativu, a nebo si můžete vzpomenout tady na ten akát, který vyrazil několik desítek, ona tady ta kočka strká do stativu. A nebo si můžete vzpomenout na ten akát, který tady vyrazil desítky výhonků, aby přežil. Jo? Něco podobného je, když já jsem začal natáčet Vidlákova videa, tak jsem natočil první video a měl jsem tam přesně 0 odběratelů. A natáčel jsem dál a dál a ani mě nezajímalo ze začátku, jestli mám odběratele. Chtěl jsem prostě natočit nějaká videa a s tím, že časem se uvidí a jak to potom dopadne. A v tuto chvíli už jich mám tisícovku, víc jak tisícovku, takže jednak vás chci všechny pozdravit, jednak vám chci poděkovat za to, že mě sledujete. Jednak se chci omluvit za to, že jsem nestačil natočit Vidlákův speciál. Myslel jsem si, že natočím Vidlákův speciál u příležitosti 1000 odběratelů, ale nestihl jsem to. A částečně je to tím, že jsem začal uvažovat o tom, že bych natočil hudební klip, ale já ani neumím hrát na nějaký hudební nástroj. A jestli umím zpívat, to můžou posoudit ostatní. A teď jsem k tomu ještě měl představu různých efektů. A máme tady dalšího zvědavého kocourka. A teď jsem měl představu ještě, že tam budou různé efekty. Takže se mi to nepodařilo, ale tuto myšlenku nezavrhuju. Věřím, že pakliže budu vytrvalý a budu na tom dělat, tak se mi podaří i tuhletu věc dotáhnout do konce. Takže jsem točil video jedno za druhým a teď už tady je nás tady tisícovka lidí, kteří se soustředili kolem jakéhosi Vidláka, který tady natáčí různá videa. Takže jsem za to rád, děkuju vám a vydržte, určitě se dozvíte ještě nějaké zajímavé věci.
Takže to bylo dnešní video o vytrvalosti. Pokud vás tyhle ty v úvozovkách keci nezajímají, dejte mi dislike, tím mě vytrestáte. Já z toho budu celý nesvůj, možná to obrečím. A pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like a já z toho budu rád. Takže mějte se krásně. A pokud se vám něco nedaří, tak to rozhodně nevzdávejte, ale zkuste to po druhý, po třetí, po desátý, protože dobrá věc se nakonec podaří. Takže mějte se hezky a ahoj.